Pura vida, zdravím všechny poslouchající entity, já vás vítám u dalšího šálku podcastu a dneska jsem tady s Džinem, tak můžeš o sobě něco říct, nějak se představit? Tak čau, já jsem Jindřich, ale většina lidí mě taky zná pod přezdívkou Džin a moc děkuju tady Kubovi za pozvání do podcastu. Abych řekl jenom něco krátkého o sobě, jsem student čínských studií a mezinárodních vztahů, ale to nebude, o čem se budeme dneska bavit v podcastu. V podcastu jsem tady protože se budeme s Kubou bavit o nějakém seberozvoji, pojmeme to asi spíš tak jako obecněji, plus tam přihodíme nějaké naše osobní zkušenosti na té seberozvojové cestě, bych možná řekl. Mm-hmm. A proč zrovna tohle téma? Je to něco, co máme možná s Kubou společného a řekněme, že oba se tím seberozvojem už nějakou dobu zabýváme. Samozřejmě nejsme žádní diplomovaní odborníci, ale myslím si, že k tomu budeme mít co říct a prostě se podělit o to, co víme nebo co máme za zkušenosti. Naprosto souhlasím, že nejsme jako žádní diplomovaní odborníci, nestudovali jsme to vyloženě třeba nebo tak. A takže jako naše názory nebo takhle, tak co třeba padne v tomhle podcastu, neberte úplně nějak dogmaticky nebo jakože, jako, když to řeknu, tu pravdu, ale spíš to berte prostě jako čistě osobní názory a kdybyste se chtěli prostě něčím řídit takhle ve svém životě, tak vždycky prostě do your own research. Prostě sami si o tom zjištěte nějaké informace a sami si zkuste dohledat, který informace, který názory vám přijdou relevantní. Takže jo, to bych řekl aspoň takhle tak na úvod. No a potom to je to, co pro nás znamená seberozvoj. Mně, když se řekne prostě seberozvoj, tak vybavím si možná trošku nějaký životní styl, anebo možná ne ani tak styl, ale jako životní mindset, a kde základem toho mindsetu je, že se člověk aktivně, a nemusí to být jako každý den, každou sekundu, ale jako kdy se člověk z dlouhodobého hlediska snaží být lepší verzí sama sebe. Že se snaží za ten měsíc být lepší, než co byl třeba člověk před měsícem, jako řekněme v tom časovém úseku, se člověk snaží neustále zlepšovat a zkvalitňovat svou kvalitu života asi. No a nemusí to být nutně, jak jsem říkal, nemusí to být nutně nějaká věc, která se děje úplně každý den a samozřejmě člověk si nachází místo i, řekněme, na relaxaci a nelze úplně každý ten svůj habit zlepšovat neustále, ale je to něco, kdy se člověk snaží vzít třeba zrovna tento týden se soustředím na nějaký nový habit nebo tento měsíc, ten se snažím vybudovat, zlepším si v tomhle aspektu, řekněme, ten svůj život a potom, co už mám ten habit, tak najdu si třeba nějaký jiný a postupně vlastně se snažím navazovat na sebe ty healthy habits a zároveň se zbavovat nějakých těch, který mě třeba táhnou dolů nebo které nejsou mému životu úplně prospěšné. OK, to jsi řekl moc hezky. Pro mě osobně tak takovej core toho seberozvoje tak je vlastně ta dlouhodobost, aby to bylo jako dlouhodobě udržitelný a aby tě to prostě někam jako posunulo z toho dlouhodobého úhlu pohledu, aby to pro tebe bylo benefitující. A dost ještě takový zásadní mi u toho přijde, jak jsi říkal, být lepší verzí sebe sama, tak s tím jako naprosto souhlasím, ale takový úskalí tady tohodle je, že vlastně každý si pod tím může představit něco absolutně jiného. A takže záleží potom, že můžou být prostě dva lidi, kteří se věnují seberozvoji, ale každému připadá důležitý něco jiného a naopak mu třeba může přijít i hloupý to, co dělá ten druhej, protože každý k tomu, co mu přijde dobrý, přišel vlastně nějakým jiným způsobem a takže tohle mi přijde trochu takový, nevím, jestli můžu říct vyloženě úskalí, ale teďka proto nenacházím to správné slovo, ale takovej prostě problém toho seberozvoje v tomhle. No, já bych řekl, že určitě pro každého to být lepší verzí sama sebe bude znamenat něco jiného a je to opravdu triky vlastně najít si ty věci, které ten tvůj život opravdu zkvalitní a nebýt třeba v nějaké jako deluzi, řekněme. Takže je už, než vůbec člověk ten seberozvoj začne,
tak by měl by jako rozumět sám sobě, měl by se trošku zorientovat ve svých jako emocích, ve svých pocitech, měl by trošku pochopit jako kde vůbec teď jako ve světě je, jaké jsou jeho nějaké, aspoň už ty krátkodobé cíle, nebo jaké jsou jeho sociální vztahy a měl by poznat, které ty věci mu dělají dobře, které zkvalitňují ten život a které naopak ne, ale to opravdu může být někdy velmi těžké. Může to být, když třeba člověk je v nějakém abusive relationshipu, nebo když je třeba v abusive relationshipu s nějakou substancí, tak tady taková situace tomu člověkovi můžou velice zkreslovat tu realitu a taková osoba pak stěží určuje vlastně to, co je opravdu pro ten jeho život přínosná. Jo, jakože jak jsi říkal, že je nějakým způsobem důležitý to sebepoznání i v rámci toho seberozvoje, tak s tím jako absolutně souhlasím. A ještě bych k tomu jako dodal, že přijde mi, že není jako důležitý jenom to sebepoznání, jako co se týká té osobnosti, když to tak řeknu, ale je podle mě hodně důležitý i sebepoznání, co se týká nějaký neurovědy, psychologie, fyziologie člověka, jak vlastně jeho tělo funguje. Protože když člověk ví, jak ten lidský organismus funguje, tak podle mě potom mnohem líp může vědět, jaký podniknout kroky, aby třeba dosáhl nějakých věcí. A tohle to mi přijde pro mě osobně třeba hodně důležitý zrovna v souvislosti s nějakým mentálním a psychickým zdravím. Takže vzdělávání se. A ohledně i obecné vzdělávání ohledně tady těchto tématů, ohledně té lidské psychologie, neurovědy a... Jo, vlastně vzdělávání to vyjadřuje dobře to, co jsem myslel, že prostě nejenom sebepoznání v rámci toho, co můžeš čistě vypozorovat sám na sobě bez čehokoliv dalšího, ale že si o tom prostě vyloženě něco zjistíš. No a co myslíš, že jsou nějaké takové další jako dobré nástroje? Teď nemyslím nástroje přímo seberozvoje, ale jak se člověk vlastně má jako poznat, nebo jak člověk by se měl naučit určovat, co je pro něj dobré a špatné a trošku se víc třeba orientovat vůbec jako ve svých pocitech. Jakože to je moc pěkná a řekl bych důležitá otázka a asi každý k tomuhle bude mít jiný individuální přístup. A vlastně sám pořádně nevím, jak přesně na tu otázku odpovědět, protože i přesto jak je to vlastně důležitá věc, tak každý k tomu může mít prostě jiný přístup a nevím asi, který je úplně vyloženě lepší, jestli to tak můžu říct. A osobně mi asi přijde důležitý ptát se. Furt se ptát prostě a proč to takhle tak cítím a proč to takhle tak je, proč je pro mě tohle důležitý. A potom člověk sice může najít teoreticky nějakou odpověď na tuhle otázku, že jo, proč je tohle pro mě důležitý, ale takhle tak jako ta první odpověď na tu otázku podle mě furt není konečná odpověď, že je podle mě fakt důležitý se dostat až jako úplně do hloubky té otázky, že i na tu odpověď se znovu zeptat, že jo, dobře, tohle je teda ta odpověď, ale proč to takhle tak teda jako cítím, proč je tohle pro mě důležitý a proč furt se ptát a dostat se až jako úplně do hloubky, do jádra toho, když tak řeknu, problému. Víš co, možná bychom na tuhle otázku našli nějakou odpověď, když se podíváme, jak jsme se vůbec jako my dostali k tomu seberozvoji, nebo když jsi jako poprvé řekl, aha, já jsem prostě nějaký tady člověk, mám tady nějaký život a nechci ho jenom tak promrhat, chci jako ho strávit kvalitně a pak ses dostal na nějakou cestu, řekněme, budování těch zdravějších habitů a celkově víc jako vůbec jako přemýšlení o své existenci třeba, tak jak ses k tomu vlastně dostal? Tyjo, pro mě tahle cesta začala asi tím, když jsem měl takový, řekl bych, dlouhodobě psychicky náročný období a prostě jsem se fakt jako necítil dobře a v ničem jsem tak nějak neviděl smysl. Vlastně v té době jsem se tak nějak i dostal k nihilismu. A už jako v té době tak jsem měl nějaký třeba malý povědomí o psychologii nebo o nějakých jako věcech ohledně, nevím, jestli tomu můžu říct vyloženě neurověda, jako pak jsem prostě na to nějak na internetu asi narazil víc na tyhle ty témata a začal jsem si víc jako uvědomovat, že aha, tyjo, ale to, že
já se cítím na hovno, že se necítím dobře, tak je prostě způsobený dost třeba i životním stylem, jaký mám a takhle tak. A začal jsem prostě zjišťovat, jaký věci to třeba ovlivňujou, jak prostě se dlouhodobě dostávat k tomu, aby se člověk cítil líp a takhle, aby byl prostě šťastný a spokojený v tom životě, co to vlastně znamená štěstí. A takže jsem postupně takhle tak nějak začal měnit svoje návyky, začal jsem se prostě zbavovat nějakých těch špatných, celkově jsem dost se osobnostně úplně změnil a prostě přeměnil jsem svůj mindset v některých věcech a takováhle změna tak trvá hodně dlouho podle mě a já osobně seberozvoj prostě vnímám jako cestu na celý život, když to tak řeknu, že vždycky je prostě kam se dál posouvat a občas se třeba může stát, že člověk jako nevědomky udělá, když tak řeknu, pár kroků dozadu, což na tom není vůbec nic špatného, ale je podle mě důležité si to hlídat, ať to nezajde zas právě až do extrému, kdy už by mu to zase mohlo začít prostě nedělat dobře v životě, když to tak řeknu. No já teď přemýšlím, když jsem se nějak já poprvé setkal jako se seberozvojem nebo vůbec jako s nějakým tím pocitem, že aha, a měl bych vlastně něco začít se sebou dělat jako trošku vědoměji. A teď se mi to vlastně vybavilo, že to bylo po interakci s osobou, která řekněme, že mi byla blízká, ale já jsem jak kdyby zjistil, že jsem úplně že nejsem úplně přítomný tak, jak bych chtěl být. A potom vlastně jsem si říkal, aha, a proč to tak je? Proč jako neprocituju ty emoce tak, jak bych měl? A zároveň nebyl jsem i přítomný nejenom kvůli, řekněme, té psychice, ale ani fyzicky jsem třeba nebyl úplně fit a ty dvě věci samozřejmě spolu souvisí, tak pak mi došlo, že aha, ale já vlastně chci být tady i pro ty interakce s těma lidma a chci je prožívat naplno a chci s nima mít jako meaningful konverzace a chci se cítit, chci prostě více žít a kvůli tady tomuto pak člověk dostane nějaký takový ten kopák, řekněme, a pak potom se tam objeví ze začátku i ta motivace, která potom třeba už pomalu i mizí, ale ze začátku tam je a ta člověkovi pomůže vlastně k tomu, aby se začal opravdu trošku více do hloubky zajímat o ty zdravější návyky a prostě ty lepší způsoby života a hned napadá mě jeden z prvních takových jako návyků, který člověk většinou i adaptuje, když chce být, řekněme, spirituálně trošku jinde, než byl dřív, tak to bude určitě meditace, ať už jako i člověk provozuje různými způsoby, že jo, ale nějakým způsobem, jo, a přijde mi, že právě u té meditace tím, že člověk nechá ty myšlenky volně plynout, tak může se v nich trošku možná lépe zorientovat a možná bude trochu lépe vidět, které jsou teda pro něj ty důležité věci, které jsou pro něj ty věci, které chce dělat, které by měl jako v životě nějak posunout. To si myslím, že může už za začátku jako člověkovi velmi pomoct, aby věděl, na jakou cestu se vlastně v tom seberozvoji chce vydat, na co se chce třeba zaměřit a na co naopak by z toho života měl třeba eliminovat. Vlastně, když jsi zmínil tu meditaci, tak to mi přijde, že může být i částečně dobrý nástroj právě pro to sebepoznání, protože samozřejmě jsou různý druhy meditace a záleží, jaká je člověku blízká, jakou nejradši praktikuje, ale může se právě při meditaci člověk víc naučit pozorovat sám sebe, což mně přijde, že je věc, kterou většina lidí takhle jako bez toho, aniž by se třeba nějak zajímali o seberozvoj nebo tak, že prostě nedělá, že víc tak jako kouká jenom na ten takzvaný vnější svět a spíš tak jako jenom automaticky třeba reagujou na nějaký ty podněty, ale víc se potom nezamýšlí jako nad tím, odkud pochází jejich reakce, odkud pochází jejich emoce, jak se zrovna v konkrétní chvíli cítí. A když se podívám sám na sebe, tak pro mě dřív bylo i třeba náročný si vůbec všimnout, že cítím jako nějakou emoci, i přesto, že
z aktuálního úhlu pohledu, tak mi to přijde úplně jako, že i takový ty nejzákladnější, nejintenzivnější emoce, tak jsem si je prostě, když tak řeknu, neuvědomoval, že je cítím. Jakože samozřejmě ovlivňovali mě a choval jsem se prostě podle nich a o to větší problém si myslím, že to vlastně mohl být, že jsem, když tak řeknu, nebyl v napojení k sobě samému, jestli to tak můžu vyloženě říct. Určitě. A myslím si, že ta meditace je velice dobrá i protože pak, když se člověk naučí meditovat, tak si může zkvalitnit i třeba jiné aktivity, jako je procházka. Když člověk jde třeba na procházku, tak kolikrát si třeba vezme telefon a stráví půlku procházky na telefonu, nebo prostě může něco poslouchat, což může být někdy fajn, ale člověk, který, řekněme si, nějak třeba navykne na tu meditaci, tak potom může být v takovém tom meditativnějším přítomném okamžiku i za dělání těch jiných aktivit, jako je třeba ta procházka. Může to být třeba i příprava jídla, může to být cvičení a je velice dobré právě i během takovýchto aktivit se naučit být v té přítomnosti a opravdu přesunout tu pozornost na to, co právě člověk dělá a tím zároveň, když člověk žije tou přítomností, tak nepřicházejí žádné úzkosti, protože člověk neoverthinkuje to, co se třeba stalo, nebo to, co se má stát. A když je člověk v přítomném momentu, tak většinou to znamená, že je v klidu a v pohodě. A to je vlastně to je taková ta věc, kterou se snažíme tím seberozvojem dosáhnout, protože nechcem se cítit úzkostlivě, chcem se právě cítit v klidu, chcem se cítit, prožívat vlastně ten přítomný okamžik. No. Jo, to jsi řekl fakt moc hezky, že snažit se takhle tak žít v přítomném okamžiku a vnímat prostě svoje i ty smyslový věmy, na ty prostě směřovat tak nějak tu svoji pozornost, nebýt tolik uzavřenej v té svojí mysli, která nám často zbytečně může právě tvořit ty imaginární problémy a způsobovat nějaký úzkosti, nějaký nepříjemný prostě stavy, když to tak řeknu. Ale víc být prostě napojený na ten přítomný okamžik a uvědomovat si i různý maličkosti. Myslím si, že tohle je jedna z hodně dobrých cest nebo jeden z hodně dobrých nástrojů k nějakému dlouhodobému štěstí a lepšímu prožívání života. To v každém případě. Napsali jsme si tady do poznámek nahrazování špatných návyků dobrými a motivace. Napadá tě něco, z jakého úhlu bychom to mohli uchopit? Možná k tomu nahrazování špatných návyků dobrými. Přijde mi, že to je taková triky věc, ale zároveň nemusí být až tak úplně náročná, protože aby se člověk nějakých špatných návyků zbavil, tak on vlastně ani nemá na výběr, nemůže se pouze zbavit těch špatných návyků, protože to je kolikrát jako velmi náročné, ale musí tam vyplnit, řekněme, ten čas, který třeba člověk stráví hraním na počítači nebo nějakým bezvýznamným, jakože řekněme bezvýznamným chillováním někde, tak pak najednou, když se člověk toho návyku chce zbavit, tak tam má volný čas a jako jen velice těžko by se tenhle čas nějakým způsobem přetrpěl. Vždycky je lepší si to právě nahradit nějakým tím dobrým návykem a tak může to být vlastně cokoliv, může to být nějaká kreativní tvorba, vzdělávání se, a nebo prostě pohyb, může to být třeba yoga, nemusí to být nutně jako cvičení vždycky. A každopádně potom mi přijde skvělé, že jakmile člověk má ten nějaký dobrý návyk, tady bych to zrovna dal třeba na příkladu, když člověk začne posilovat, tak aby vůbec jako byl schopný si ten návyk udržet, tak na něj musí napalit vlastně další dobrý návyk, což je kvalitní spánek. Aby jako byl vůbec schopný třeba za ty 2 dny opět jako cvičit. A aby měl ten kvalitní spánek a mohl cvičit, tak potřebuje mít i tu dobrou stravu, protože bez toho se to bude opět dělat velice těžko. Takže toto si myslím, že je taková pozitivní nebo jako věc, která by člověku měla to trošku ulehčit, když se vlastně nad tím seberozvojem zamyslí. Že ty dobré návyky opravdu potřebují jiné dobré návyky, aby je mohl člověk repetitivně opakovat a vlastně pak se i ty dobré návyky dělají lehčej, když má člověk zvládnuté to vše okolo.
tak i když mně přijde, když člověk třeba se zrovna učí, má toho hodně ve škole, tak potom i najednou se třeba lehčej motivuje k dělání nějaké té fyzické aktivity, protože už má jako člověk opravdu těch knížek dost. Ale zase to jsou dvě pozitivní věci, které právě spolu dobře sedí. Jo, to můžu jenom souhlasit, že je takhle tak důležitý nějaký ty pozitivní návyky nedělat sami o sobě, ale mít to v kombinaci právě s nějakýma dalšíma. A zrovna co se týká toho nějakého pohybu, nějakého sportování, fyzické aktivity, tak tam jakože takhle tak. Nějaký dostatečný pohyb, zdravá strava a dobrý spánek, tak mi přijdou, když tak řeknu, úplně takový 3 nejzákladnější pilíře nějakého toho zdraví, který potom souvisí i s tím psychickým zdravím. A zrovna tyhle 3 návyky tak mi přijde hodně, když tak řeknu, až jednoduchý a takový automatický je dělat prostě zároveň. Protože je tam taková, nevím, jestli se tomu dá vyloženě říct pozitivní zpětnovazebná smyčka, ale prostě vzájemně se ovlivňují automaticky, že jako effortlessly, bez nějakého vyloženě, bez toho, aniž by se do toho musel nějak nutit. A myslím to tím způsobem, že když třeba člověk bude cvičit, tak bude mít prostě dostatek fyzické aktivity, tak potom bude mít i větší hlad a bude mít třeba i přirozeně hlad nebo chuť jako na zdravější potraviny, které mu právě poskytnou dostatek těch důležitých živin na tu regeneraci, kterou by třeba z nějakých jako snacků, sladkostí a takovýchhle věcí nedostal právě. A zároveň tím, že bude mít tu fyzickou aktivitu a bude unavený, tak potom se mu bude i líp usínat a bude mít kvalitnější spánek a tím, že bude mít právě tak zdravou stravu a dostatek kvalitního spánku, tak potom pro něj bude i další dny jednodušší znovu jako takhle tak dál cvičit. Takže pokud by se člověk chtěl věnovat jako tady těm třem věcem, tak mi právě přijde nejjednodušší začít od toho pohybu a ty ostatní věci už jdou samy. A pak s kvalitnějším spánkem samozřejmě přichází i nějaké, řekněme, jednodušší a víc fresh vstávání a potom, když má člověk po ránu čistou mysl, tak určitě i nějaké ty, řekněme, intelektuálnější aktivity se budou dělat mnohem jednodušeji a taky v tom spánku se ty myšlenky všechny hezky utřídí a je to opravdu že všechno tady souvisí se vším, no. A co ta motivace? Motivace. To taky může být jedno z úskalí právě takhle seberozvoje, protože řekl bych, že většina lidí tak nějak jako, když se jich na to zeptáte, tak ví, že by měla jíst zdravě, měla by mít dostatek spánku, že je prostě zdravé se hýbat a takovéhle věci, ale většina z nich to, že tak řeknu, vůbec nedělá nebo dělá úplně minimálně a prostě nežije podle toho, i když si myslí nebo nějak jako v úzovkách v koutku mysli ví, že je to ta jako dobrá cesta, jestli tak můžu říct, když žádná cesta se nedá označit vyloženě za dobrou a špatnou, ale jako to, co by jim mohlo prostě dělat dobře v životě a přinést to zdraví. No, kam jsem tím chtěl pokračovat? Možná ti lidi, kteří to třeba vědí, jako co by měli dělat, řekněme za ty lepší a zdravější návyky, ale nemají tu motivaci, tak třeba prostě jsou akorát velice pohodlní ve své jako současné životní situaci. Třeba jim jako prostě vyhovuje, že mají nějakou práci, mají nějaký vztah, který jako řekněme funguje a třeba sice ten život neprociťují, nežijí ho tak kvalitně, jak by třeba mohli, ale třeba jelikož tam nemají vyloženě žádného, řekněme, strašáka nebo neprožívají zrovna jako nějaké deprese, tak si říkají, že to vlastně, ne, že to nepotřebují, ale není tam takový ten motivátor, prostě se tam nezjeví, jelikož jsou prostě v nějakém tom pohodlí, v kterém jako se dá přežívat. Jo, že je to vlastně, že jsou jako v takové té komfortní zóně, ze který nějak necítí vyloženě potřebu vycházet. A jak jsi říkal, jakože, že jsou prostě v životní situaci, která není nějak nepříjemná a nevidí tolik důvod se vlastně takhle tak někam posouvat,
tak to mně přijde, že hodně lidí, vlastně včetně mě, tak na téhle nějaký seberozvojové cestě může právě nakopnout nějaká jako hodně silná negativní zkušenost. A slyšel jsem vlastně takovou pěknou myšlenku, že to nevím, jak přesně to přeložit do tohohle, do té souvislosti s tou motivací ohledně seberozvoje, ale když se člověk dlouhodobě cítí právě jako dostatečně spokojeně, nebo spíš ne až tak na hovno, tak nemá vyloženě právě tolik tu motivaci to změnit, ale jakmile se začne cítit trochu víc na hovno, že to přes nějakou tu pomyslnou hranici, že to klesne ta úroveň té spokojenosti, tak potom se právě začne zajímat o to, jak tu situaci změnit a jak se dostat zpátky na tu hranici spokojenosti. A tím, že to na chvíli klesne pod tu hranici, tak dlouhodobě to naopak se potom může držet mnohem výš prostě ta úroveň té spokojenosti, než kdyby se o to člověk vůbec nezajímal a byl těsně nad tou hranicí. No, ale ta motivace je zajímavá, jako určitě, nevím jak u tebe, ale u mě jako se ta motivace i během té cesty, řekněme seberozvojem, tak jako někdy přichází a někdy odchází. Možná řekl bych, že to asi záleží jako zrovna na životních okolnostech a zrovna taky, jak moc se mi třeba, řekněme, daří v budování těch dobrých návyků a stane se mi prostě, že jestli jsem poslední měsíc jako byl poměrně, řekněme, úspěšný v těch dobrých návicích, tak pak většinou ta motivace třeba odchází a týden, dva ji pak jako zpátky hledám a někdy tam musí i přijít možná trošku nějaký jako reality check, aby mě to zase nakoplo. Ale motivace prostě není to jediné, na co se může člověk spolehat, ale člověk si prostě musí vybudovat tu disciplínu. A potom, když má člověk disciplínu, tak vlastně se může spolehnout na ní a nemusí se spoléhat na to, jestli se to ráno, co se probudí, cítí namotivovaný nebo ne. Jo, úplně souhlasím, že ta disciplína je u toho seberozvoje taky dost důležitá, že jako motivace je super na to, aby tě prostě na začátku nakopla, ale motivace ti nevydrží dlouhodobě. Abys prostě dlouhodobě to nějak udržel, tak musíš to prostě dělat konzistentně a nějakým způsobem pracovat na té disciplíně. A ještě je podle mě taky důležitý si na té vlastní cestě seberozvoje uvědomit, že ten jako někam postup, to nějaký zlepšování, tak nikdy to není lineární, že prostě je to křivka, jsou tam prostě nějaký výkyvy, nějaký prostě pády dolů, někdy to chvíli může třeba stagnovat nebo tak. A je hodně důležitý si tohle podle mě uvědomovat, protože často se třeba může stát, že když člověk se furt někam chce posouvat, někam to pušovat a najednou vidí, že za poslední týden se mu to nedaří a spíš dělá prostě pár kroků zpátky, tak může třeba ohledně toho cítit nějakou úzkost, nějaký nepříjemný pocity, takovej pocit vlastní jako nesebehodnoty, jakože vlastní zbytečnosti, neúspěchu a takhle tak. Ale v těch situacích tak právě často můžeme zapomínat se podívat třeba na poslední rok, jak neskutečně jsme se posunuli a i po těch pár krůčcích zpátky, co jsme udělali třeba za poslední týden, tak furt jsme úplně někde jinde, než jsme byli klidně jenom před měsícem. A je důležitý si tohle podle mě uvědomovat a necítit se kvůli tomu špatně. No přesně tak. Je to prostě dlouhodobá cesta, není to nic, co člověk vyřeší během týdnu ani během pár měsíců, je to řekněme, i taková jako dedikace vlastně celoživotní. Jako. Jo, přesně. A je i fajn nebýt na sebe vždycky tak přísný a i když se člověk ocitne v nějakém tom, řekněme, týdenním nebo dvoutýdenním období, kdy se mu úplně tolik nedaří, někdy je dobré třeba vypnout jako na den, ale podle mě není dobré úplně vypnout i třeba na 2 týdny, ale i když člověk nemá zrovna té motivace nebo disciplíny tolik, tak je stejně dobré podle mě dělat i ty dobré návyky, třeba jenom na 25 nebo 30%, ale něco prostě udělat. Vždycky je lepší udělat něco, než nic. Absolutně souhlasím. To, co je dobré dělat naplno, tak je dobré dělat i částečně. Přesně. Hele, ještě k té motivaci, tak bych řekl jednu takovou věc, že jsou
určitý návyky, který tak při každém jako konání, co to provozujeme, tak potřebují, když to tak řeknu, naši nějakou power of will, jak se to řekne česky? Sílu vůle. Jo, nějakou vůli prostě. Ale potom jsou i nějaký návyky, které jsou takový jako, nevím, jestli to můžu nazvat set and go, že to prostě jako jde to trošku víc effortlessly dělat. Jo, že jako si prostě nastavíš nějaký prostředí a potom v tom prostředí tak už nemůžeš se chovat jinak než právě tím jako pozitivním habitem, když to řeknu. A v tomhle mi přijde třeba krásná ta zdravá strava, že když si prostě domů nenakoupíš žádný ty snacky a nějaký takovýhle jako ty méně zdravý potraviny třeba, ale budeš si kupovat víc zdravý potraviny, tak je potom už jako hrozně jednoduchý sníst prostě ty zdraví potraviny, který máš doma a jde to přesně jak říkáš, jako úplně bez námahy. Tohle je naprostá pravda a musím říct, že myslím si, že my, co bydlíme na vesnici, máme možná v tomhle trošku výhodu, protože se tady dá, prostě si člověk nakoupí doma a pak je odkázaný na to, co jí doma, protože nemá otevřené ty fast foody a supermarkety jako 24/7 vedle sebe, ale dokážu si představit, že když je člověk jako ve městě, tak může šáhnout po tom telefonu a objednat si prostě, nevím, jako něco. Takže je to zase situace od situace, ale je to určitě velice dobrá věc, je to prostředí nastavit tak, aby jako odpovídalo nějakému tomu životnímu stylu, který chceš mít. Jo, souhlasím, že jak jsi říkal právě s tím městem, že tam to může být jednoduchý, že když si nakoupíš, tak potom znovu nějak sklouznou k té méně zdraví stravě. A je to právě o tom biasu, té přístupnosti, že naše prostředí hodně ovlivňuje prostě to jaký jsme, to, co děláme, jak se chováme. Takže když člověk právě se třeba chce zbavit nějakého negativního návyku, třeba kouření, tak je prostě dobrý podle toho zařídit i svý prostředí, že prostě, když tak řeknu přehnaně nemít prostě popelník vedle postele, ale prostě ho dát třeba aspoň ven, třeba nekoupit si znovu tu krabičku cigaret, takže když si člověk bude chtít znovu zapálit, tak prostě bude muset jít to koupit znovu a takhle tak stejně to dělat i s těma pozitivníma návykama, že to, co člověk chce dělat, tak se tím prostě obklopit. A jak jsme se bavili, že ty pozitivní návyky se na sebe prostě nabalují, tak je to ale taky s těma špatnýma, třeba konkrétně u toho kouření, jak jsi říkal, tak může to být i třeba to, že prostě nepůjdeš do hospody, kde si dáš jako 3-4 piva, protože jakmile si prostě v hospodě a v nějakém to podnapilém stavu, tak ten člověk je o dost jako víc likely si tu cigaretu dát, když je v takovém prostředí. Takže je to i o tom prostě nevystavovat se takovým situacím, kdy člověk ví, že by to mohlo být jako jednoduché, podlehnout. Souhlasím. Ještě k té motivaci, tak jak jsem říkal, že hromada lidí třeba ví takový ty věci, že jo, měl bych prostě zdravě jíst, dobře spát, nepít tolik, méně kouřit, hýbat se a takhle. Ale potom to nedělá, tak je to takový, že hodně lidí to třeba potom nedělá kvůli tomu, že nezná vlastně ty důvody proč, když to tak řeknu. Že právě znají jako ty závěry, ty důsledky toho, že jo, tohle by mělo být asi to dobrý, jako co dělat, ale neví vlastně, proč je to dobrý. A samozřejmě jako lidi jsou individuální, takže na někoho to může platit víc, na někoho míň, ale pro mě osobně hodně funguje to znát ty funkce toho, jakým způsobem toto tělo ovlivňuje. To, co jsi říkal na začátku vlastně, že vzdělat se tady ohledně toho, jak to funguje. A vlastně to vzdělání, ty vědomosti, tak jsou pro mě potom jako taková motivace v tomhle, že když vím, jak mě ten pohyb, spánek a tak ovlivňuje, tak je jednodušší pro mě to dělat. Já si myslím, že to pro tebe určitě může být pravda, ale zas možná ne každý člověk vyloženě chce rozumět vědě nebo přikládá vědě takovou váhu, ale určitě budou lidé, kteří ty svoje názory budou spíš jako tak nějak z vlastní zkušenosti. A pro ně si myslím, že nemyslím si, že to by mohlo fungovat úplně na každého. No. Jo, říkám právě, je to individuální a záleží takhle jako na každém člověku, že myslím si, že tohle to bude spíš fungovat víc těm logickým lidem a že třeba víc emočním lidem tak může fungovat, když jako uvidí, že na někom jiným, že má jako s tím pozitivní zkušenost a tak si řeknou, že hej, jo, on s tím má pozitivní zkušenost, tak by to mohlo fungovat i mně. Jo.
Možná mě napadlo, že bych mohl jenom tak jako na závěr k tomu seberozvoji pozdílet zkušenost, co jsem měl s půstem teďka, protože myslím si, že to není nějaký habit, který hodně lidí dělá, jako hodně lidí určitě řeší stravu, vzdělává se a posiluje, ale konkrétně jsem nenarazil na moc lidí, co třeba nějak experimentovalo s těma půstama, tak mi to přijde jako zajímavé se o to nějak podělit. Myslím si, že to může být jako fajn nástroj pro lidi, kteří mají trošku problém jako s nějakým compulsive eating a vůbec i tak nějaký jakože nástroj sebekontroly, protože no prostě člověk si určí nějaký čas a ten pak musí dodržet a takže ho to určitě ho to nějak jako ocelí i mentálně, ale hlavně potom třeba i člověk jako si uvědomí, že nebo někteří lidi si myslí, že prostě furt musí jíst jako ráno, odpoledne, večer, ale potom, když člověk si na ten půst navykne, když už ho drží třeba ten den, tak vlastně zjistí, že aha, já tady jako funguju, měl jsem jakože vodu, ale přitom myslí mi to furt dobře, mám dokonce třeba ještě víc energie než předtím a může pak jakoby přehodnotit vůbec jako nějaké svoje stravovací návyky a může udělat takové jakoby trošku víc independent. Takže myslím si, že to je velmi jako zajímavá zkušenost a taky pro lidi, kteří mají rádi změněné stavy vědomí, tak určitě třeba po tom dnu, když už člověk pustuje přes těch 24 hodin, tak nebo i třeba k těm 36, tak prostě člověk jako vnímá tu realitu opět trošku jinak, samozřejmě není to jako nic crazy, ale třeba jako smysly jako čich se úplně zlepší, jako fakt podstatně, že člověk cítí najednou úplně výrazně i na dálku něco a je to zajímavé, jakože se takhle prostě cítit a vnímat, jak to tělo se adaptuje na tu situaci, ale přijde mi, že se člověk do toho fakt uvědomí, jak to tělo je jako velice chytrý a odolný organismus, no. Takže určitě bych doporučil každému dělat nějaké půsty a doporučil bych se nedržet striktně nějakých jako rutin, ale najít si, co člověka baví a co mu vyhovuje, protože i nějaký kratší půst má smysl a důležité je jenom to prostě zase neuvádět do extrému. Mělo by se půstovat, když člověk jako je vesměs jako v pohodě, je doma, má třeba času hodně a ne když je jako vyloženě někde na cestách nebo musí zrovna teď podat nějaký výkon, to asi úplně ne. Každý si to prostě už je na míru podle sebe, ale je to velice fajn věcička podle mě. Souhlasím, že je zajímavý na tom pozorovat, co ti to vlastně udělá s myslí, protože tím, jak je člověk většinou jako navyklý jíst víceméně kontinuálně prostě furt mít nějaký příjem té stravy, tak tohle je takovej hodně nezvyklý jako právě stav vědomí, stav celkově toho organismu. A myslím si, že to potom člověku může třeba i dlouhodobě pomoct, že jako z toho úhlu pohledu, že když právě najednou přeruší ten kontinuální přísun té stravy, tak a potom se nají, tak si to jídlo mnohem víc užije a je podle mě potom jednodušší si nějak kultivovat zdravější přístup k tomu jídlu, jakože člověk bude víc vědomě jíst a během toho jezení tak bude právě víc v tom přítomném okamžiku, že bude vnímat strukturu toho jídla, chuť toho jídla, bude i vnímat víc prostě jak to jídlo voní a bude víc jako prostě v napojení se svým tělem a s tím přítomným okamžikem. No, mně přijde, že hodně lidí má takový jako mýt, že věří takovému mýtu, že se musí jako najíst, aby měli energii, ale taky člověk pak jako na tom pustu zjistí, že to vlastně tak vůbec není mě. A to zase jako každý asi bude fungovat trošku jinak, podle jako toho, jaký má jako somatotyp, ale jako mně třeba osobně přijde, že mám o dost více energie, řekněme kolem třeba 11., 12. nebo 1 hodiny odpoledne, když jsem ten den nic nejedl oproti tomu, když si dám nějakou pořádnou snídani, že jako to opravdu to vyhovuje každému jinak, protože každý má jiný metabolismus, ale některým lidem by to určitě jako mohlo pomoct i co se týče jako hledání té energie, že jako na prázdném žaludku to se nezdá, ale člověk opravdu může být aktivnější. Nepotřebuje to jídlo k tomu, aby se nějak jako nakopnul. Na druhou stranu to jídlo kolikrát pak člověka i zpomalí. Takže člověk si zkusí jako různé ty návyky a zjistí, co mu prostě vyhovuje.
Jo, souhlas. Já si myslím, že to dává i smysl jako z evolučního hlediska, že právě když jsme najednou neměli prostě dostatek potravy a dlouho jsme nejedli, tak samozřejmě taky záleží jako zas na té dílce, že jako když člověk nejí jako 30 dní, tak prostě nebude mít tolik energie zase, jo. Ale když je to právě třeba v rámci toho jednoho dne, tak člověk právě potom může cítit víc té energie právě kvůli tomu, že dřív pro nás bylo dobrý, že to tělo si prostě snažilo tu energii jako uchovávat a pak najednou zjistilo, že aha, ale teď tu energii nemám, teď nemám žádný zdroj té energie, tak proto tělo vlastně bude efektivnější pro přežití, aby v tu chvíli vyvinulo ještě víc energie, i když zrovna žádnou nemá, ale aby ji vyvinulo k tomu, aby ji právě sehnalo. Najde to jídlo. Aby právě šlo hantit to jídlo. Přesně. Jo, naprosto. A teďka v kontextu seberozvoje, tak se budeme bavit o psychedelikách, ale tuhle tu část rozhovoru můžete najít jen na mém Hero, které je v popisku, takže pokud tě toto téma zajímá nebo jen chceš podpořit mou další tvorbu, tak tam určitě upaluj a tady si můžeš poslechnout ještě krátkou ukázku toho, o čem se tam budeme bavit. Připadal jsem si, řekněme, jako víc živý. První intenzivní psychedelické zkušenosti. Kompletní smrt ega. Přemýšlí o vztazích, o svém místě v životě, takové to trošku uvědomění, že je vlastně součástí té živé přírody. Cítil, jak jsem víc jako attracted to jako vegetables. Odzoomuješ, podíváš se celkově na svůj život a začneš jako víc přemýšlet, jako kam ta cesta třeba může vést. Stromy potřebují slunce a vodu, tak já opravdu jako potřebuju to zdravé jídlo a hýbat se, to každý ví, ale je to o tom si to nějak jako uvědomit. Je vlastně jednodušší tyhle ty věci vidět. Otočení mé osobnosti o 180 stupňů, když to tak řeknu, skrz ty nepříjemný psychický stavy. Cítil jsem jako strašnou lítost, že jsem byl extrémně nepřítomný. Netrávil ty vztahy tak kvalitně, jak bych mohl. Já ti moc děkuju za pozvání do podcastu, určitě to byla velice unikátní zkušenost. Bylo to poprvé, co jsem takhle něco delšího nahrával a jsem strašně rád, že jsme si sedli a vytvořili to. Uvidíme, jak se to bude posluchačům líbit. Jestli jsme tam řekli aspoň pár zajímavých věcí, to necháme, ať oni posoudí, ale každopádně pro mě to byl určitě zážitek a třeba v budoucnu pak nahrajeme zase nějaký další podcast. Jo, taky jsem velice rád, že ten díl mohl vzniknout. Myslím si, že tam určitě padaly nějaký užitečný, důležitý myšlenky a vlastně ti děkuju, že jsi sem přišel, že jsi to se mnou takhle nahrál. Díky moc. Doufám, že jste si z tohoto podcastu třeba odnesli nějaké užitečné myšlenky, užitečné informace. Určitě se uslyšíme zase u dalších podcastů o nějakých zajímavých přínosných tématech.